A pokud se vám to bude líbit, nezapomeňte se nechat like. Pokud chcete víc takových videí ze hry Robery Bob, tak taky nezapomeňte se nechat like. Pokud nemáte tak odběr, sdílejte to video, se psát, ať se nás nesejde co nejvíc. A teď jsme v dalším levelu, kde pravděpodobně... OK, počkám, až přejde. A pak půjdu tady má. Ne, počkat, nemám klíč. A kde se beru klíč? Tak to zase nevím, jako. OK, tady je klíč. Aha, takže to už znamená, že budu moct otevřít tu místnost. OK, počkám, až projde. Teď půjdu dál. Fuj. Co? No nevadí, trošičku mě to nevyšlo podle plánu, ale jdeme dál. OK, našel jsem klíč. OK, čekám a teď. Počkám, až projde. Bych mohl jít na záchod pro donut. Je tu kamera. To jsem si nevšiml, že je tu kamera. OK, vezmu další klíč. O ne. Fuj, já jsem si myslel, že už po mně. OK. Toto vypadá na nadějně. A pak bych si mohl hledat ještě jednu hru, ale pak už bych video ukončil. Takže asi tak. OK, jdeme na to. Poslední level, jdeme. A už mám 1000 coinů, nice. Další level se jmenuje... Stay, jako zůstaň. OK, tak jdeme na to, to bude asi pravděpodobně. Další noční šichta, takže jdeme na to. Jsou tu kamery. OK, zrychlím to. OK, a jdu do exitu, nice. Ještě si dáme level. Teda, a jdeme na to. Let's go, další level se jmenuje... All work, no play, jakože všechno práce, žádné hraní.
A jdeme na to, že toto je prý kancelář, takže na to let's go. OK, let's go. OK. Budu chodit do kolečka, ne? OK. O ne. OK, až tam budu tak. OK, jsem dál. OK. Okay. Nice. Dal jsem to. Jdeme ještě na level. Cloud City Rips. Okay, jdeme na to. Ty reklamy mě štvou. Tady vedle sebe vidím, že se můžu zase převtělit, ale jak se tam dostanu? Počkám, až odejde. OK, počkám, čekaj, jdeme na to. Normálně toto video pojmenuju, převtělil jsem se na ženu. OK. Takže. OK, vezmu klíč. OK. Já si myslím, že už to tady krásně mohl končit. Pokud chcete víc takových dílů, nevím, jestli jsem to říkal, ale tak jo, uvidíme se zase příště a zatím čau.